Miriam Kovaďová nakonec svoji jízdu jablonickým turnajem nedotáhla do vítězného konce. Miriam, jaké jsou bezprostřední pocity po finále? No, tak já jsem vlastně asi hrál nejhorší zápas, co jsem tady hrál, no. Takže to bylo takový šajaký. Moc jsem se nepomal servisem, no, měla jsem do šancí, co jsem neproměnila a asi tak. Přitom to všechno dobře začalo, skvělý začátek 2-0, co se potom stalo? No, jak jsem říkal, no, tak ona na začátku hrála trošku hůř a já vlastně jsem tak nějak úplně, nevím, prostě to nějak tak všechno do jednoho. A vypadalo to, že jste se potom chytila vlastně do konce prvního setu po těch 3-4 slabších gemech, už to byla vyrovnaná záležitost. Pak se to přeneslo i do začátku toho druhého, co k tomu říkáte? No, já jsem vlastně, jsem se trápila strašně na servisu, no to bylo asi klíčový, mě tady vlastně celý ty zápasy předtím pomáhal servis. Nedala jsem tam ani jednoho debla, prostě čelila jsem málo breakballům a dneska to prostě bylo, že na mém servise, protože jsme se každý s gem táhali a prostě to bylo pro mě těžký, no. Ale jak říkám, no dneska jsem se vůbec necítila jako herně dobře. Ve druhé sadě ale přišly ty šance, dejme tomu třeba ten breakball za stavu 4-3, myslíte si, že kdyby to třeba dopadlo, že by zápas skončil jinak? No, tak já nevím, jak by tam zase vypadalo v mém servise, no, ale jasně, měla jsem ty šance a ty jsem bohužel neproměnila. Jinak co říkáte na ten druhý turnaj po zranění finále, skvělý výsledek? No, tak já jsem asi hrála už třetí turnaj, protože jsem pak ještě hrála vlastně před těma Milověcema republiku a ta ruka vydržela tři turnaje v řadě, což jsem ráda a je to dobrý. Převažuje tedy radost z toho, že zranění už je pasé, nebo teďka jo, vlastně jo, to finále? Jo, určitě, já jsem ráda, že to ta ruka vydržela a asi tak, no. Jaký bude nadcházející program, asi odpočinek? Tak vlastně příští týden extraliga a pak až nějaký turnaj v lednu. Děkuju. Díky.